Jsme v Kostelci nad Černými lesy v obchodu se zdravou výživou. Výdejní místo zásilkovny jsme od října 2017, což samozřejmě pomohlo, přilákalo to plno nových zákazníků. Obchod jsme otevřeli v lednu 2017. Byli jsme teda na jiném místě, v takové zastrčené uličce. Tady jsme na novém místě od října 2020. Obchod tady fungoval už předtím, ale měl se zavírat. A tak protože jsem tam ráda chodila, tak mě napadlo, že ho převezmu a povedlo se. Tak nejčastěji chodí pro ty čerstvé produkty, což je třeba pečivo, mléčné produkty. A pak samozřejmě rádi chodí pro bylinkový čaje, různé šťávy na posílení imunity. A můj nejoblíbenější, co se týče teda zrovna imunity, tak nabízíme kozí kolostrum, který mám sama vyzkoušený na sobě i na svých dětech. A opravdu je to teďka v tuhle dobu úplně super, super věc. Děti mají rádi cokoliv sladkého, ale maminky se přiklánějí nejvíc asi k ovocným dřením. Máme tady různý, opravdu jenom čistý dřeně, různý ovocný. A to si myslím, že maminky ocení asi nejvíc. Teď momentálně tady máme úplně super, super kimči, který se dělá tady v Čechách, vozí nám ho teda až z Ostravy. Ale musím říct, že je úplně úžasný, lidi si ho tady moc oblíbili. Takže to si myslím, že je teďka ten top. Máme různý sypané věci, vločky, semínka, ořechy. Snažíme se to rozšiřovat, teď máme nově i cukr. Snažíme se i různý těstoviny. Pak nabízíme bezobalové potraviny a drogérii. Je tu samozřejmě už plno lidí, kteří nad tím přemýšlí a rádi si koupí něco do svých nádob. Ale pořád tady na tom malém městě je to pořád taková spíš neznámá, no. Takže se lidi učí. Zákazník přijde se svojí nádobou a tu mu odvážíme. Pak si vybere například semínka a ty mu do nádoby nasypeme. Naplněnou nádobu zvážíme a odečteme váhu prázdné nádoby. A to je vlastně všechno. Výdejní místo zásilkovny jsme od října 2017. A napadlo nás to z toho důvodu, protože jsme byli v místě, kde moc zákazníků, nových zákazníků nepřišlo, takže díky tomu nás napadla zásilkovna, což samozřejmě pomohlo, přilákalo to plno nových zákazníků. Často se nám stává, že zákazník přijde si pro balíček a odnese si určitě ještě něco navíc. Předávání balíků i přebírání stíhám sama. Většinou jsem tady já, mám tu ještě kolegyňku a jsme opravdu buď jedna nebo druhá, nemusíme být dvě. Denně předáváme zákazníkům zhruba 40 zásilek. V předvánočním období to byl tak dvojnásobek. Spolupráce se zásilkovnou k nám přivedlo plno nových zákazníků, to je hlavní věc. Pak je super ta provize, ta potom je taky určitě každý měsíc znát. Spolupráce je úplně perfektní, program funguje jednoduše, to zvládne opravdu každý, kdo zvládne zapnout počítač. S řidičem, s call centrem, vždycky domluva úplně super. Moc ráda bych doporučila všem, aby si zásilkovnu zřídili. Přivede vám to plno nových zákazníků a určitě každá korunka navíc se hodí.